Za poslední dva roky jsme zorganizovali přes 600 vzdělávacích, výchovních a kulturních akcí pro více než 30 000 účastníků. Všechny akce jsou zadarmo i díky podpoře mnohých z vás a celé řady zajímavých osobností. Skautský institut se z Prahy rozšířil do dalších míst České republice a na jeho aktivitách se podílí přes 100 dobrovolníků. Realizujeme desítky projektů na různá témata. Občanská společnost, média, svoboda, demokracie, ekologie a mnoho dalšího. Zabýváme se tím, jak se mění svět kolem nás a chceme ho zanechat o trochu lepší, než jak jsme ho našli. Máme dvě velké novinky a jednu velkou prosbu. Skautský institut bude moci nově používat pětipatrový dům v centru Brna a stávající prostory Skautského institutu na Staromáku se o něco rozšíří. Abychom mohli tyto prostory co nejrychleji vybavit, otevřít veřejnosti a oživit zajímavým programem v duchu skautského hnutí, vrhneme do toho spoustu práce, odhodlání a máme na vás velkou prosbu, abyste nám v tom pomohli. Děláme kampaň na Hiditu, pokud je to ve vašich silách, přispějte nám a pošlete to dál. Pojďte se stát spolu s náma součástí příběhu Skautského institutu. Děkuji.